krajské referendy, pan Karel Valcek, když pro nás, pro Šumaře, napsal Šumařinku. Když nám přijdou Šumaři, nic se mi práci nedá. To je ta muzika, která hřála tatínka. Vždycky se mu líbila, proto si zvykni mámila, že i já vnímám ten, kdy chci slyšet právě bubem. Srdce má zmámené láskou,
se sestře z mramoru. Měsíček, když večer vzchází, pan Aloisí ho provází po schodech nahoru. Já půjdu do nebe, vzpomenu si na tebe, vzpomenu si, že jsi byla má panenka, roztomila před bránou, až budu stát.
plave, jo? Vážení přítomní, vítám vás na shromáždění představitelů Sboru dobrovolných hasičů okresu Pelhřimov v letošním roce zde ve Veselé. Dovolte mi, abych přivítal všechny přítomné starosty Sboru dobrovolných hasičů okresu Pelhřimov a jejich zástupců, členy výkonného výboru a okresní kontrolní a revizní rady okresního sdružení Pelhřimově. Vítám zde také významné hosty, hejtmana kraje Vysočina, doktora Jiřího Běhomka. Starostku obce Veselá, paní doktorku Janu Mazancovou. Vítám zde také starostu krajského sdružení Sboru dobrovolných hasičů, nebo Sdružení dobrovolných hasičů a náměstka starosty Sdružení hasičů České republiky, pana Jana Slámečku. Vážené hasičky, vážení hasiči, vážené předsednictvo, dámy a pánové, tak děkuji za to, že mohu vystoupit na začátek vašeho jednání, protože pracovní povinnosti nebo záležitosti, které budete řešit, určitě budou diskutovány a široce rozebírány. Já mohu pouze opakovat to, co opakuji stále. Já vám nesmírně děkuji za to, co ve všech okresech a tentokrát konkrétně na okrese Pelhřimov pro naše obyvatele a své obce děláte. Myslím si, že v současné době a třeba to zhodnotí pan starosta Slámečka je asi nejlepší situace a vztah mezi samosprávou kraje a dobrovolnými hasiči. Podařilo se nám v poslední době díky vaší aktivitě a podpoře udělat obrovské množství práce nejen v oblasti přípravy, zásahů a dalších věcí, ale i technického a materiálního vybavení. Jak jste si jistě povšimli, tak za mnou vedle praporů na zdi je vystavena podobizna významné osobnosti našich dějin. Prvního prezidenta Československé republiky Tomáše Garrigua Masaryka. Než začneme mluvit o věcech, které jsou spojeny s naším okresním sdružením, rád bych se s vámi společně zastavil u tohoto významného výročí, jelikož si letos připomínáme z té výročí založení Československé republiky. Se vyrodila v hlavě právě na zmiňovaném shromáždění.
Po zvolení do této funkce jsem na jednom z prvních jednání výkonného výboru podal návrh na jeho pořízení a tento návrh byl jednomyslně schválen. Přemýšleli jsme o tom, jak by prapor měl vlastně vypadat. Z tohoto důvodu jsme ustanovili pracovní skupinu, která ve spolupráci se společností Alerion připravila několik návrhů podoby tohoto znaku Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. A kromě toho na přední straně se dále objevuje oficiální název našeho okresního sdružení. Já vás všechny tady taky vítám. Děkuji za pozvání a rád požehnám tento prapor. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanu, bratři, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy, druhé těšit, trochu laskyplného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radost tím, že budete stejně smyšlet, že vás bude pojít jedna láska, že budete svorní a jednomyslní. Nic nedělejte, schažte živosti nebo touhy po prázdné slávě, ale z pokory, ať každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás, ať nehledí jenom na vlastní prospěch, ale i na prospěch druhých. Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána. Zaradit se. Pokorem kop. Vážení přítomní, dovolte mi, abych vás seznámil s činností okresního sdružení hasičů Pelhřimov v roce 2017, případě i dalšími záležitostmi, které budeme v tomto roce řešit. Dovolte i ode mě, dovolte, abych vás pozdravil tady z tohoto místa. Já bych vám, nebo ve zprávě starosty jste slyšeli, co všechno okresní sdružení dělá a na to jsou třeba i nějaké finanční prostředky. Já bych vás teda seznámil s hospodařením za rok 2017. Vážený pane okresní starosto, vážení zástupci sborů, vážení hosté, s radostí vás jménem obce Veselá vítám tady v tom sále, na který jsme asi právě pyšní. Vážíme si všech hasičů pro jejich ochotu a odhodlání pomáhat bližnímu. Dále že se nasazují při zásazích maximálně a nehledí na sebe. Děkujeme všem dobrovolným hasičům na obcích, kde plní svoji nezastupitelnou práci a pomoc a činnost pro obec. Děkujeme všem starostům, všem funkcionářům na všech pozicích hasičských, za to, že jsou tahouni tohoto ušlechtilého hnutí. Velké poděkování patří i vašim rodinným příslušníkům, ať jsou to
případě mladších ročníků jejich rodiče, případně nás starších, naše manželky a určitě i naše děti, kterými přitáhneme zase k těm hasičům a nemusíme mít zase obavu o tom, jestli ty hasiči po našem odchodu na zasloužilý odpočinek budou nebo nebudou fungovat. Děkuji vám ještě jednou moc a popřeju vám, prosím vás, dobrou chuť.